Děkuji za přijetí pozvání do dotazníku na téma Nový stát. Máme tady třetí otázku, tak ji vystřelím. Vnitřní mocenské uspořádání nového státu má mít jaký charakter? Má se jednat o centrální řízení, autonomie, gubernie, kantony, okresy? Mají být v čele jednotlivých částí země reprezentanté společnosti vzešlí z voleb nebo má jít o jí jmenované odborníky, manažery? Kdo by je jmenoval? To je otázka další asi. Nebo má být v čele ideolog, který je obklopen poradním orgánem, například i odborníků, protože ne vždycky radí odborníci samozřejmě. Takže především děkuji za pozvání. Že otázka je rozhodně netriviální a odpověď na ní hledali politici a politologové v posledních asi tisíci letech. Takže nepředpokládám, že i já bych to vyřešil. <laughs> To, co je důležité si uvědomit, věc není v názvech. Jestli to bude gubernie, oblast, kraj, to je otázka názvu, ale ve, v jednotlivých prvcích systému a v jeho funkcích, tak aby ten celek nějakým způsobem fungoval. Základní problém takzvaného nového státu, jak už jsem několikrát zmínil, nové bývá dobře zapomenuté staré, je v tom, že lidé vědí, za určité situace, co nechtějí, protože jsou zklamáni z existujícího starého státu a chtějí něco jiného, něco nového. S tím, že jsou, je tam několik možností, jedna z těch možností je, že chtějí opak toho, co mají. U sousedů je to vždycky lepší. Tak, u sousedů je to vždycky lepší. A nebo chtějí cokoliv, jen aby to nebylo to, co mají. To racionálnější je, že se pokusí ten systém nějakým způsobem reformovat. To znamená jít cestou dílčích změn, s tím, že v řadě případů, v tomto případě, se inspirují u sousedů, kde to funguje, v naději, že když to funguje, tam bude to fungovat i u vás. Aniž si uvědomují, že vlastně ten celek, který funguje, respektive ty prvky, které fungují u sousedů, jsou součástí nějakého celku, a ten celek se historicky vyvíjel a odpovídá vlastně, řekněme, tradicím, hodnotám těch sousedů tedy. Jo? To znamená, když to přinesou k sobě, tak to vůbec nemusí fungovat. S tím, že existuje v podstatě, když se hovoří o novém státu, novém systému, tak tam jsou dva prvky. Jsou to instituce a jsou to lidi tedy. Jo? No a jsou tady, že tady, jsou tady zhruba čtyři možnosti. Máte špatné instituce a špatné lidi. To znamená, ta instituce je nefunkční, a nefunkční instituce produkuje špatné lidi, kteří toho zneužívají. No a to je cesta de facto k revoluci. Evropské dějiny jsou toho plné tedy, jo? Druhá varianta, že máte špatný systém, nebo systém se stal špatným, a máte dobrý lidi. Teď je otázka, jestli ti dobří lidé dokážou ten systém změnit, nebo ten systém si je přizpůsobí. Určitě si pamatujeme všichni boj nečase s korupcí, která skončila tím, že on sám byl v revoluci plukovníku také obviněn. Já jenom dám doplňující otázku. Když o tom takhle mluvíte, myslel jsem si, že je mezi tím přímá uměra. To znamená, že systém rovná se ti lidé. Jak může být špatný systém a dobří lidé? Já bych chápal špatný systém, protože jsou špatní lidé. V podstatě systém je otázka vzájemných vazeb lidí, kteří jsou v systému a institucí. A když hořím o lidech, tak to jsou noví lidé, kteří do toho přicházejí. To mám na mysli, jo? To znamená, ti lidé, kteří jsou v systému, jsou součástí systému, který nějak funguje. A pak, když někdo přijde z a pokusí se systém změnit, je otázka, jestli se mu podaří přes ty lidi, kteří tam jsou, změnit ty instituce. To znamená vymezit, řekněme, normy jejich lepšího fungování, a nebo některé instituce vypustit, některé tam znova nově vytvořit, tak aby ten celek byl funkčnější, než to bylo předtím. To ano, ale panuje přece mezi vámi politologie, doktrína, že po jakýchsi, jakýchkoliv převratech, zvratech a tak dále, tak ta byrokratická skupina pokračuje v podstatě dál v tom systému, je dál součástí toho systému, protože bez ní to přestane fungovat. No a to je to, co říkám, jo? S tím, že pak je otázka, jestli ta byrokratická struktura se podřizuje novým pravidlům nebo ne. Jistě, pane ministře. Dobře, tak pak kromě britské zkušenosti tady máme sovětský model radikální změny, kdy bolševici byli donuceni připustit, že ti byrokrati carského režimu prostě jsou pro ně užiteční. Tedy, jo? Pak je začali vyřazovat to v 20. letech až. Když měli dojem, že už to funguje, ukázalo se, že ani tam to tak úplně nefungovalo tedy. A pak jsou ty dvě další možnosti, kdy máte dobrý systém a špatný lidi tedy. Jo? To znamená, že ten systém byl přetvořen, začal fungovat a ti lidé, kteří se tam dostali v první fázi, možná byli dobří, ale pak došlo k degradaci a najednou se ukazuje, že už tam také dominují příteličkování a korupce. A pak je otázka, jestli ty lidi je možné vyměnit systémem voleb. A nebo ten systém se destruuje a stane se špatný místo dobrýho. No a pak je ideální varianta, že máte funkční systém a dobrý lidi. S tím, že pak je otázka, jak dlouho vám to vydrží tedy, jo? Protože změna poměru, řešení konkrétních problémů může vést tomu, že ten systém se ukazuje v první fázi jako efektivní, pak je neefektivní. No a člověk je na, na dobách hříku a může také degradovat, jo? On možná byl dobrý a jeho děti už dobrý, by, dobrý by nemusí, tedy když se dostanou do systému. To znamená, to jsou základní varianty, které tam jsou. S tím, že čím je determinován, determinovaná možnost vlastně vytvořit ten takzvaný nový stát, aby byl skutečně nový a skutečně funkční. Podle mého názoru jsou tam dva parametry. První parametr je tradice. Tam je otázka vždycky, když vytváříte něco nového, do jaké míry vlastně to, co bylo starý, se do toho promítá. To je ta byrokracie nebo té instituce, o kterých jsme se tady zmínili. A druhý faktor, který bývá, řekl bych, politologii a je občany často nedoceňován, je otázka ekonomické dimenze fungování. Jinými slovy, jak poznáte, že stát funguje dobře, no, jestliže společnost prosperuje. A to je otázka především tedy ekonomická. Kdybych se krátce zastavil na tom prvním, to znamená otázka tradic, tak existuje široká škála variant, kterou můžete při hledání jaksi e, charakteristik nebo prvku toho nového státu uplatnit. Asi nejstarší varianta, kterou lze zmínit, je varianta, ze kterou by si přišel Aristoteles. Pravda je, že dnes mnozí nebo málo kdo, nebo ne všichni, znají dobře dějiny. Jinými slovy, mohou jaksi věřit tomu, že to, co budují, je vytváří úplně nový, že vlastně dějiny nepotřebují. A pak narazí na to, že prostě dějiny, to je, to je ta historická moudrost a řada situací se skutečně opakuje. Když se vrátím k Aristotelovi, tak Aristoteles rozlišoval systémy na správné a špatné. Ty správné realizují obecný zájem, a ty špatné realizují dílčí zájem. A je zajímavý z tohle hlediska, říkám, pokud se tomu někdo profesionálně nezabýval, tak to nemusí vědět, že k těm špatným systémům řadí i demokracii. Byť demokracii považuje za tu lepší z těch špatných tedy, jo. A pak vlastně, model. <laughs> tak nemáme nic lepšího prakticky, jo. No. S tím, že když se podíváte na současnost, tak dneska, když se hovoří o dobrých systémech, tak se a špatných systémech, tak se rozlišují nedemokratický systémy a demokratické systémy. Těm nedem... přičemž tahle klasifikace je otázka liberální ideologie. Nebo liberálně konzervativní ideologie, ale dominuje tam jednoznačně liberalismus. To znamená, ty nedemokratické, to jsou nějaké autoritářské, autoritativní režimy, pak fašistické režimy nebo komunistické režimy. To znamená, tam nejsou naplněny základní znaky demokracie, to znamená svobodné, pravidelné volby, aktivní účast občana, respekt menšinám a tak dále tedy, jo. To znamená i ekologické režimy tím pádem. <laughs> no pokud by vystupovali autoritativně, tak <laughs> nepochybně to není demokratický režim tedy, jo. S tím, že u těch autoritativních režimů tam se rozlišuje hard a soft, to znamená jemně autoritativní režim a tvrdě autoritativní režim. A tady je potřeba být opatrný v hodnocení, v, ne, v pozitivním nebo negativním hodnocení. Proč? Protože pokud je nějaký vůdce nějakého národa, který má důvěru, vyhrál, řekněme, národně osvobozeckým hnutí, vzniká nový stát, tak ten člověk má důvěru a ty lidi respektují, že tam nedochází k naplnění těch demokratických zásad. Protože se spolehají na to, že on, když vyřešil jeden důležitý úkol, tak vyřeší další úkoly. S tím, že po určité době může přijít nepochybně rozčarování. Tedy, jo? S tím, že ten tvrdě autoritářský režim vlastně omezuje demokracii, to znamená ty instituty možné vystřídání nebo svobody tisku a podobně, aby se udržel. Jo? S tím, že pak je otázka, jestli to dokáže mediálně lidem zdůvodnit nebo ne, ale to zjevně nefunkční. U těch fašistických a komunistických režimů, jako nedemokratických režimů, jednoznačně nenaplňují normy liberální demokracie. Ale zároveň je, tam je zajímavá jedna věc, že vlastně oba režimy jsou často stotožňovány s totalitními režimy. Je to totalita tedy, jo? Pět znaků totality, o tom se hovoří standardně, jo? S tím, že se nevždycky docenuje, a je to především otázka konzervativců, přece určitý rozdíl mezi fašistickými a komunistickými režimy, a to je otázka toho cíle. Ty nástroje bývají podobný neodiskutovatelný. Ale ten cíl je tam odlišný. U komunistických režimů je cílem rovnost, Dejštou u fašistických režimů je vlastně otázka dominance určité rasy, určitého národa a podobně na úkor těch ostatních. Což se v ten moment, když se nastoluje ten nedemokratický režim, pochopitelně to může být otázka slovíček, jo? ale perspektivně tam ten rozdíl pak se může ukázat. S tím, že u těch, takže to je otázka nedemokratických režimů nebo nedemokratických systémů. Pak u těch demokratických systémů, tam se vlastně ta diferenciace je spojena s takzvanou horizontální dělbou moci. To znamená, tam je otázka, jakou, jaký funkce má prezident, jaký funkce má vláda, jaký funkce má parlament. A tady existují tři základní formy, varianty. Je to otázka prezidentského systému, tak jak to známe ze Spojených států. Poloprezidentského systému, to je varianta, kterou známe z, z, z Francie. No a pak otázka parlamentní demokracie, to je otázka Británie nebo i České republiky. Tedy, jo? A specifickou variantou je model polopřímé demokracie, který je ve Švýcarsku. Což je otázka vlastně většího uplatnění instrumentu přímé demokracie, to je otázka referendum tak dále. Tam ještě možná k fašismu, ono se to nevždycky, ne vždycky, se o tom hovoří, ve své době fašismus někteří charakterizují jako plebiscitní demokracii. To slovo demokracie bylo populární a plebiscitní demokracie spočívala v tom, že sice nejsou volby, ale vlastně lid se může vyjádřit k názorům vůdce nebo k požadavkům vůdce ve formě plebisitu, to znamená masový schromáždění. V podstatě je jednoznačné, že to je pseudodemokracie, protože pokud jste nepřišli na plebisit nebo hlasovali jinak, jste mohli skončit v koncentrávu. tedy jo. A ten termín demokracie byl populární prakticky. Takže to je otázka nedemokratických a demokratických systémů. S tím, že kromě, a teď je otázka, co je nový, v podstatě to jsou varianty, které tady byly, tedy jo. S tím, že kromě tohoto obecného, řekněme, obecných příkladů nebo obecných variant, řekněme, pak ty odlišnosti nebo ta možnost něco změnit je spojena s jednotlivými prvky fungování systému. To znamená, tady lze hovořit o, jak už jsem se změnil, o přímé a nepřímé demokracii. To znamená, buď bude dominovat, když hovořím o demokracii, model zastupitelské demokracie, to znamená, volíte své zástupce, kteří za vás rozhodují, anebo mohou tam být prvky, že jako celek to nikde nefunguje, prvky přímé demokracie, to znamená referenda, plebiscity nebo nějaké lidové iniciativy. S tím, že pokud někde není systému do systému zakomponován, není zakomponováno třeba referendum, ještě to neznamená, že to je systém nedemokratický. Prostě se to, prostě to lze řešit jiným způsobem. Klasickým příkladem vlastně, jak už jsem se zmínil, širokého platění přímé demokracie je Švýcarsko a Švýcarsko k tomuhle modelu šlo 150 let a je to otázka specifické situace, já se k tomu ještě za chvíli dostanu. Pak máte režimy, kde je referendum, řekněme, standardní součástí a slouží stabilitě, vnitřní stabilitě systému. To je příklad, pokud mě paměť, Francie a Itálie, které byly díky Díky politickým stranám nestabilní a vlastně prezident po prostřednictvím referenda mohl obcházet nefunkční politické strany, jako instituci stabilizující systém. Tedy, jo, obrátil se přímo k klidu, no a ty politické strany by to měly respektovat. No a pak jsou země, kde referendum může být, ale je to spíš výjimečné, výjimečná situace, a to je třeba Velká Británie, kde je většinový systém. Jinými slovy, předpokládá se, že v tom většinovém systému, aby někdo byl zvolen, tak reprezentuje většinu. Jinými slovy, nepotřebujete referendum, protože je jasné, co ta většina chce. A to referendum by mělo být, nebo mohlo být, v případech, kdy vlastně něco neprošlo systémem voleb. Nějaký problém, jo? Pak by se ten politik měl asi toho lidu zeptat. Tedy, jo? Třeba skotská nezávislost. Třeba skotská nezávislost. Jo? No a podobně referenda nejsou tak úplně standardní v severských evropských zemích. Proč? No ze stejného důvodu, že vlastně to přijetí zákona ve Švýcarsku většina zákonů prochází referendem. To zná lid se vyjádří, jestli chce nebo nechce. Ale v těch severských zemích v řadě případů ty zákony jsou předdiskutované v občanské společnosti. Trvá to déle, ale je tam větší pravděpodobnost schody. Tedy, jo? Takže zase nemusíte dělat referendum, jestli to chcete nebo nechcete. Zase ta výjimečná situace pokud něco neprošlo tím kolečkem, anebo nebo je něco akutního, co nemohlo projít, a pak to referendum je na místě tedy. Takže to ta je otázka přímé a nepřímé demokracie. No a teď, jestli nový stát by měl mít přímou demokracii nebo ne asi základní model, jak ukazuje historická zkušenost, je nepřímá, to zastupitelská demokracie. No a ta přímá demokracie by asi měla být postupně rozšiřována její uplatnění. A asi ideální je to Švýcarsko v daném případě tedy, jo? Ale tam jsou prostě, to předpokládá prostě určitá opatření a určitý vývoj tedy, jo? Na stoli to ze dne na den, akorát by vzniknul chaos. Já už jsem tady několikrát zmiňoval, že k tomu, aby systém mohl fungovat, tak musí mít vzdělané občany. Když uplatníte model přímé demokracie v podmínkách nevzdělaného občana, tak to skončí akorát krachem. No to riziko krachu je vysoké. No a pak další, co je důležité, je otázka, vy to máte i v té otázce úvodní, jestli ten stát by měl být centralizovaný nebo decentralizovaný. No a tady zase e je to otázka vertikální dělby moci. Tady existují dva základní modely. Je to anglosaský model, kde je vysoká míra decentralizace a pak kontinentální model, který byl centralizovaný. Ale dneska se tento rozdíl stírá díky uplatnění principu subsidiarity, že je snaha vlastně přinášet rozhodování do nižších pater, kde lidi jsou schopni ten problém uchopit a řešit to. Co nejsou schopni uchopit z různých důvodů, tak se přináší na vyšší patra. To znamená, že ta decentralizace v kontextu přímé demokracie logicky taky znakem nového státu, nebo měla by být znakem nového státu. Další, co je důležité, a když hovoříme o demokracii, tak základem demokracie jsou vždycky volby. Tam je otázka vždycky, do jaké míry historicky to tak stalo, dneska by to tak být nemělo, i když taky jsou návrhy na, řekněme, modifikace. Jestli by v rámci voleb mělo být uplatněno rovné volební právo, takže, jak se říká, co, nechci říct, co muž to hlas, ale co, čl, co člověk to hlas. A pak je otázka, co s dětmi, od jakého věku ty děti by měly mít, už jsou dospělé, už nejsou dětmi, mají volební právo, je to 26 let, 21 let, 18 let, 16 let. A dneska mnozí staví otázku, že by, že by vlastně rodiče měli mít aspoň nějaký dílčí procento hlasů za své děti. Tedy jo. Pak je ovšem logický problém, jak by, hla, jestli muž, jestli manželka a manžel hlasují stejně nebo ne, jak by, jak by si to tam rozdělili, jo? Navíc tady určitý rácio je, nebo na určitý rácio tohoto opatření upozorňují někteří žurnalisti nebo někteří politologové. Když se podíváte na evropskou elitu, tak ne všichni mají děti tedy, jo? Kdyby tam si mnozí kladou otázku, jestli mají zodpovědnost za budoucnost, když to nepromítají do budoucnosti svých dětí, které nemají, tedy jo. No a pak otázka důležitá je otázka přímých voleb, jestli by volby měly být přímé, že volíte přesně svý zástupce, anebo zprostředkovaně, Což je otázka třeba i u nás, volby prezidenta, tedy jo. A nebo i v Americe je to otázka volby prezidenta prostřednictvím volitelů. Napak no dů, historicky důležitá byla otázka tajných voleb, jestli mají být veřejných nebo tajný, s tím, že historicky se prosadilo tajné hlasování, protože při veřejném hlasování autorita nebo někdo, kdo nad řadovým občanem, ho mohl kontrolovat a pak vůči němu platí nějakou sankci, když hlasoval jinak. Z druhé, strany, z druhé strany, pokud jsou tajné volby, tak tam je vysoké riziko falšování. Tedy, jo? Tady je zajímavá zkušenost třeba z východní Evropy, Rusko a vlastně ta území. U, u nás, když se hlasuje, tak jsou ty urny neprůhledné aby nikdo neviděl, jak občan hlasuje, ještě navíc ty hlasovací lidsky dáte do obálky a to tam hodíte. A v Rusku a v těch zemích tam jsou urny průhledný. A navíc ne vždycky tam jsou obálky tedy, jo. Jinými slovy, to nemá s tajným hlasováním podle evropských, evropských zkušenosti nic společného. Ale v čem je plus těch průhledných, průhledných uh, uren, že vidíte, jestli už tam nějaký lísky jsou, než se začne hlasovat nebo ne, jo. A vidíte, jestli tam někdo háže jeden lístek, nebo jich tam háže víc. V těch obálkách by tam mohlo být taky víc tedy, jo? Takže ono, některé věci jsou prostě složitější. Tohle vyřeší korespondenční volby asi, že jo? Předpokládám tenhle problém. Jistě. Tam žádný <laughs> falšování rozhodně není možný tedy, jo? A nebo elektronické hlasování, kdo ovládá program, tak ovládá výsledek, jo? Tam je hmm. zajímavé, že volby prezidentu, teď si nejsem jistý, ve Francii, na Slovensku, ještě v jedné zemi skončili úplně stejně procentuálně. Tak mu otázku, skutečně lidé hlasovali takto, anebo tam jsou mágové, kteří ovládají počítačové programy tedy. No, to vypadá spíš na jeden a ten samý algoritmus. No, no podezření tam bylo, ale nikdo to neprokázal, nebo to nikdo neskoumal, to nevím, jo, jestli jedno nebo druhý. No a pak důležité je, já už jsem se tady změnil důležité je omezení věkem tedy, to znamená, od jakého věku jsou lidé natolik zralí, aby jejich hlasování bylo adekvátní. S tím, že to můžete suplovat tím, že vyvoláte určitou vlnu, třeba pozvete Gretu Thunberg, aby zmanipulovala lidi a pak vlna přejde a pak už o ně nikdo nemusí slyšet, že jo? Nebo když, když proti Zelsky postoje, tak už se o tom nemusí hovořit. A dokud se hodila, tak Prostě byla v tisku, byla všude prakticky a zvedla veřejný mínění zejména zvedla tu vlnu mladých lidí tedy, což je plus z jedné strany, že se začínají angažovat a z druhé strany je otázka, do jaké míry chápou složitost některých, řekněme, rozhodnutí tedy jo, když nemají ty znalosti tedy. A když má někdo střední školu, tak je tam spíše hodně emocí a méně znalostí tedy. To možná, riziko tam je. Možná proto se lepí k těm silnicím a tak, že jo. <laughs> No a pak, co je dál důležité, když hovoříme o demokracii a volbách, vlastně jakým způsobem přeneseme Elas lidu do té zastupitelské komory, to je otázka volebního systému. Máme zvolit proporční systém nebo většinový systém, jednokolový systém, dvoukolový systém, a když od proporčního systému, jak to budeme přepočítávat? To přepočítávání, tam je přece několik různých modelů, které se to používají v Každý dává v jiné výsledky. Ano, ano. Mě to vysvětloval jiný politolog, pan Pecka, a říkal, že ty systémy jsou někdy velmi zajímavé. <laughs> a dá se pomocí jich dosáhnout velice, velice zajímavých a zvláštních výsledků. No, jasně. To jo, tam je tím druhým faktorem ve hře, když hovoříme o proporčním systému, je, jakám, jakou máte velikost volebního obvodu. Pokud tak. je stát jedním volebním obvodem, tak ty Modely přepočítávání se moc neliší. Tam jsou minimální rozdíly. A čím máte menší volební obvody, tím ten efekt je větší. Na no, autovětšinovém systému, tam je, pokud máte dvě politické strany, tak při většinovém systému je jasný, kdo získal většinu a kdo tedy má rozhodovací pravomoci, nebo může rozhodovat, může vládnout. A pokud máte více politických stran, tak pokud někdo získá ve, v, ta, ta, u toho většinou systému tam jsou jednomandátové jedno volební obvody, pokud někdo získá většinu, ve většině volebních obvodů, tak získá v parlamentu nadpoloviční nad, nad si zastoupení, vytváří vládu, ale reálně nereprezentuje tolik lidí, jo. Když se na to podíváte procentuálně, tak když máte dvě politické strany, což bylo historicky v Británii, že jo, dlouhou dobu, konzervativce liberáli nebo Labour party, tam se liberálové a Liber party střídali, tak když někdo vyhrál, tak získal více než 51%. A když máte tři, tak vítězí stačí 34%. A co s tím 60%, který tam nemají reprezentaci? No to je profánní dáv přece, to víme, že jo? <laughs> no. Pak těm lidem nezbývá nic jiného, než to řešit na ulici tedy, jo? Tady je výhoda toho proporčního systému. a u nás se e, občas zmiňovalo, vzhledem k tomu, že v tom proporčním systému se do parlamentu dostávali i Nestát to tvorné strany, že by bylo lepší zavést většinový systém, aby jejich zastoupení bylo nulové nebo minimální, tedy, jo? bez toho, že se zohledňuje ten problém, který tam může nastat, že část společnosti tam nemusí mít reprezentaci. Ono se to dá řešit dvoukolovým systémem, že ze druhého kola postoupí ne všichni a pak jako dochází k nějakému tomu zdržování. Ale zase je otázka, jak velké procento voličů vlastně tam nemá zastoupení a do jaké míry ti, kteří jsou u moci, budou reprezentovat jejich zájem. Tedy. Takže demokracie je křehká. Demokracie je velice křehká a není jednoduchá, jo? rozhodně není jednoduchá. Není to triviální problém. Jo? Takže když hovoříme o novém státu, tak co zvolit. Další problém, který tady je, je kolik komor v parlamentu, když už máme parlament, by tam mělo být. Jo? Měla by tam být jedna komora, nebo dvě komory, nebo více komor. Historicky bylo více komor, to byla otázka nerovného volebního práva, že do každé z komor vlastně hlasovali, do jednotlivých komor hlasovali lidi podle výše placených daní, s tím, že ty, kteří platili méně, jsou méně vzdělaní, mají menší zodpovědnost a tudíž pro zvolení jejich poslance bylo potřeba více hlasů než u ty elity, která je zodpovědná, protože je majetná tedy, jo? No a když máte dvoukomorový parlament, tak je otázka, jakou funkci má ta druhá komora, to znamená, co reprezentuje reprezentuje jednotlivé státy v rámci nějaké federace, nebo reprezentuje nějaké oblasti, nebo reprezentuje města, a nebo reprezentuje tu moudrou, moudřejší část společnosti, protože v tom většinovém systému, pokud tam je, tak projdou ti ty autority. Z druhé strany je otázka, jestli v případě malých států, jako třeba Česká republika, potřebujete druhou komoru, Švédové se toho zbavili a rozhodně to není na úkor demokracie, Protože problém s migranty podle mě není otázka druhé komory. Tedy, jo? To je otázka vlastně hodnot a tradici, které tam jsou. tedy. No a e, poslední, co bych tady zmínil, a už jsem to také nakousl, je otázka, jakou roli by měly mít politické strany a zajímavé skupiny v tom systému. tedy. To znamená, to je otázka, otázka do jaké míry politické strany reprezentují. Zájmy řadových občanů a do jaké míry vlastně ten občan, anebo i ty občansky, občanské združení, do jaké míry vlastně je možnost ze strany občana, pokud ta, ten politický subjekt, a politická strana neplní to, co slibovala, se nějakým způsobem tomu postavit. Tedy, jo? A tady, jak jsem se zmínil, ta přímá demokracie může být instrument, jak to vyvažovat. Ta zkušenost Francie a Itálie, podle mého, je opodstatněná tedy tam je možný zase, když hovořím o roli politických stran, manipulovat vlastně s tím, s charakteristikou politických stran. Jinými slovy, která politická strana se může ucházet o podíl na moci, tohle třeba typicky pro Rusko, kdy jedna dominantní strana, jediná je rasa, jednotný Rusko, vlastně modelovalo zákon o politických stranách tak, aby buď nebyly žádný konkurentní, aby jich bylo moc, aby si konkurovali, aby se udržela tedy. Jo? I tady se s tím dá čarovat. Asi by tady měla být otázka té rovnosti tedy, ale v té politické praxi to nevždycky funguje. Prostě snaha je tam někoho vyřadit, nebo někoho rozmělnit, tak říkajíc. Takže to je otázka, otázka variant jednotlivých prvků, takže otázka, když hovořím o novém státě, co zvolit, jaké, jaké prvky. Jo, Přičem, přičemž tam není otázka jednotlivých prvků, ale vlastně vytvořit z těch prvků fungující systém, fungující celek. Jo. Vzhledem k tradicím, které tam jsou, ke kultuře, která tam je, a to také není triviální problém, není to jednoduchý problém. Tedy, jo. S tím, že dalším faktorem ve hře ještě je velikost, že vy jste zmínil, jestli stát by měl být centralizovaný nebo decentralizovaný, kantony a tak dále, autonomie. Je v podstatě historická zkušenost, že velké státy jsou spíše centralizované, protože pokud jsou decentralizované, tak se rozpadají. To znamená, tam musí být silná centrální moc. S tím, že když je silná centrální moc, pak je z druhé strany otázka, do jaké míry vlastně ta moc, ty požadavky z toho centra jsou závazné pro ty jednotlivé regiony uvnitř toho celku. Tedy, to jo? řešil velkovezír Nezámolmolk, když makal pro seldžudské Turky. Jo? to si pamatuju z té knížky, jeho politologické pojednání. <laughs> Tady je otázka, no, jestli no. půjdete cestou federalizace, jestli půjdete cestou konfederace, anebo kantonalizace, anebo jen nějakých autonomií Tedy, jo? Ale tam je hlavně přece na stole otázka odpovědnosti, protože to se řeší, jak jste říkal už na začátku od té doby, co lidstvo je lidstvem a tyto systémy se tady začaly nějak objevovat. Tak kdo má finálně tu odpovědnost, protože evidentně ji všichni pořád na někoho delegují a nikdo ji nechce, a, a jakmile přijde na lámání chleba, tak všichni utečou a nikdo tam nezůstane prostě. A ta no, všichni, utečou. No. všichni utečou ve volbách, protože zmohlíte no. někoho jiného, ale no. to je znak demokracie. Jo? No obrazně, no, jasně. To znamená, na mě to, co tady popisujete celou dobu, tak mě tam stále běží jedna jediná otázka právě té odpovědnosti. A když se bavíme o, řekněme, novém státu, tak jestli je řešení, které by umožnilo někomu v tom novém státu nést odpovědnost, a přidám k tomu pod otázku, odpovědnost v nějakém časovém úseku, který má hlavu a patu. Podle selského rozumu víme, že systém je věc, která se nějakým způsobem buduje. Je to dlouhotrvající projekt v řádově až v desítkách let a není možné, aby v podstatě v rámci toho systému uvnitř fungoval model, že si to přihazují všichni jak horký jabko po dvou letech, po třech, po čtyřech letech, po pěti letech. A navíc si dělají ještě mezi sebou ty naschvály, že, že nasmlouvají a zajistí v podstatě nějaký stav věci, který ta následující skupina, která by to měla řešit, ani nestihne vyřešit, kolikrát ani nemůže. To znamená odpovědnost a jak by to řekněme mocenská skupina, nebo říkat vláda, budu to říkat mocenská skupina, jak dlouho by teda měla být u moci, aby dokázala vlastně tu věc stabilizovaně, strategicky, ne takticky, ale strategicky dotáhnout k nějakému výsledku. Kolik let by třeba potřebovala Česká republika na to, aby se dostala někam, kde bychom všichni souhlasili a řekli bychom, to by se nám líbilo, to je hezký, to je pěkný, to je pozitivní. Když jsem hovořil o volbách, tak jsem opomenul jednu věc, na kterou jste upozornil, to je otázka délky volebního období. Pokud si pamatuju, po francouzské revoluci byla délka volebního období rok, aby ti, kteří jsou zvoleni, se nestačili zakopat na svých pozicích a začít vlastně místo, aby sloužili lidu, sloužit sobě. S tím, že postupně se ukázalo, je to otázka toho, že vlastně ten lid začal ztrácet postupně vliv. Tak to volební období se protahovalo. Mám pocit, že tam bylo sedm let a 9 let. U Senátu tedy devět let, u. u dolní komory asi 7 let. Dneska se to zastabilizovalo ve většině zemí na 4 čtyř, až 5 let u ty dolní komory. S tím, že u té, do, u té horní kontrolní tam se uvádí většinou 6 let, s tím, že se obno, ob, obměňuje část poslanců průběžně po dvou nebo po třech letech, které senátu tedy, no, průběžně. S tím, že tady se ukazuje, že zhruba těch, že ty čtyři nebo pět let, to je míra trpělivosti lidí s někým kde u moci. Mm -hmm. S tím, že řada problémů logicky, jak jste zmínil, vyžaduje delší čas, ale tam je pak otázka toho cíle, jestli ten cíl, který je stanoven, je definován, je skutečně dosažitelný, protože ani věci, jak, jak jsem se o tom několikrát zmiňoval, nevědí, co je ta jediná pravda tedy, jo. To znamená, Zase se k tomu vrátím. Máme budovat jeden elektrárny nebo nemáme budovat jeden elektrárny? Máme vsadit na obnovitelné zdroje nebo na ně nemáme vsadit? Přijde malá doba ledová nebo nepřijde malá doba ledová? A o to se odvějí politické rozhodování. Dobře. A... Ale ta strategie jako taková se prostě určit musí, to je stejně, my tady sedíme v pokoji, máme tady elektřinu, místnost je vytápěná, nejsme tady ve svetrech, byť teda paní Zatím. Pekarová nám radila, si je vezmeme a řekněme, spoléháme na to. A to je od podstata té mé otázky. Spoleháme na to, že to tak bude i zítra, i pozítří, i za 10 let, i za 30 let. Ten barák, ve kterém jsme, je tady postaven někdy ve 20. letech minulého století. To znamená stoletý barák. Takže když ho stavili, počítali s tím, že tady bude aspoň těch 100 let stát. Jo. To znamená, bavím se o takovýchto strategiích. Vím, že když se řeší, jak říkáte vy, jaderná elektrárna, Měl jsem tu zácnou pří, příležitost natáčet nějaké geodetické testy u, u Dukovan, velice zajímavé. No nicméně, to jsou operace opět v řádu vlastně desítek let. Že? A, a, a to se nejedná jenom o samotnou stavbu a technologii, ale samozřejmě financování a tak dále. To znamená tam míří ta otázka. Jak byste jí zodpověděl, aby to řekněme bylo opravdu uspokojivé. <laughs> Bohužel, tady lze na to říct jedinou věc budoucnost je vždycky otevřená. Jinými slovy, pokud někdo hovoří o tom, co bude, tak vychází z toho, co je, a často mechanicky přináší dnešní zkušenost na budoucnost a může opomět rozvoj technologií. Otázka nových objevů, jo. Když Žil Verne psal své romány, tak to byly fantazie. Pak se ukázalo, že s odstupem času se to stalo realitou tedy, jo. A faktem je, že většinou polito, polito, politici vlastně operují a věci operují existující zkušenosti, ale i ta je odlišná tedy, jo. To znamená otázka, jak jsem se tady zmínil, to oteplování klimatické změny, jaká bude, jo. To je otevřená otázka. Tomu všemu rozumím, ale proto Tady jsem hledl ne otázku. Neexistuje, neexistuje jednoznačná odpověď na tohle. To je riziko, jo? Ano, ale tam, když se přidá slovo odpovědnost, tak za to, když tu odpovědnost někdo musí nést, musí, ne politickou. To je právě možná, jestli vlastně to není. Máte na mysli finanční odpovědnost? Jestli finanční. Když se třeba vyháněli Němci po druhé světové válce, tak byli zbaveni cti, Pardon, omlouvám se, odsunovali dobrovolně, odcházení byli, tak byli zbaveni občanské cti, byly jim odebrány vlastně doklady veškeré, byli jim vydán nějaký provizorní doklad a vlastně se z nich stali neobčané pro tu chvíli. Vlastně. Dobře, ale oni přece přijali německé státní občanství. To ano, ale pořád to byli čeští Němci, dokud prostě nebyli vyexpedováni. Čeští Němci, ale měli německé občanství a Česká republika neexistovala. <laughs> Dobře, ale nicméně ten nástroj byl o odpovědnosti. Jo? Na tom měl stát v podstatě, to znamená, byli k té odpovědnosti donuceni. Jo? A ptám se, jak by měl být teda donucen k odpovědnosti ten, kdo by měl strategicky určit směr fungování toho systému na nakonec třeba x desítek let dopředu, protože některé věci hold prostě trvají opravdu dlouho a jsou fatální. Vezmu to jednoduše, dnes tady řešíme třeba to, co jste zmínil vy, elektřinu, budeme řešit plyn, budeme řešit ropu, budeme řešit bůh solární panely, nevím, elektroauta a všechny tyto věci jsou extrémně dlouhodobé. To, nic z toho se nedá řešit ani v rozmezí pěti nebo deseti nebo dvaceti let. Teď to ostatně vysvětlovali na německém příkladu, kde zrušili, nebo nezrušili, oni nezbourali, myslím, že tam pořád stojí ty jaderné elektrárny, ale že je odstavili, a pokud by potřebovali je spustit, řekněme, že by byl nějaký nouzový stav, takže to nebude možné spustit takzvaně takticky, to znamená zítra. Bude to trvat nějakou dobu a je obava, že ta doba bude možná příliš dlouhá na to, aby to mělo efekt na hospodářství a na fungování toho systému. To znamená, je to strategický problém. Takže se ptám právě proto na tu odpovědnost v souvislosti s tou strategií pro systém, pro ty lidi v něm, aby věděli, že za ten, já nevím, za nějaké období, které je pro ně uchopitelné, takže mluvil jste o tom, že rodiče mají mít děti, takže většinou je to o tom, že to chtějí předat dál, tak věří tomu, že třeba za 20, za 30, za 50 let ten systém bude dál fungovat, bude stabilizovaný a bude, bude řekněme, mít perspektivu. A jak tu odpovědnost od toho dotyčného reprezentanta, nebudu říkat politika, toho systému, v tom novém státě, jak byste eventuálně dosáhl toho, aby tu odpovědnost opravdu nesl? Fakticky, neformálně? No, já bych na to odpověděl příkladem. Nese Bůh zodpovědnost za to, že Adam sebou byli vyhnáni z ráje? Když tam dal stroj Poznání a pokud je vše vševědoucí, jak musí vědět, že si kousnou, že tam přijde ten had, tedy jo. Jinými slovy, když máme demokracii, tak jednotliví politici. Jednotlivé politické strany mají nějaké programy a vlastně ta zodpovědnost leží i na těch, kteří je zvolili. Znáte, přenesená zodpovědnost, jo? Ne, Neexistuje absolutní zodpovědnost. Kdyby to byla monarchie, tak je to o něčem jiným, jo? A pokud máte demokracii, tak je to přenášená zodpovědnost občan někomu důvěřuje a pokud ten plní to, co slíbil a nefunguje to, tak je chyba i toho občana, že se takhle rozhodl. Ano, ale ptám Tam se. Tam je pak otázka, když to přestává fungovat, pak je otázka, jestli kdyby ještě nějakou dobu vytrvalo, jestli by to začalo fungovat nebo ne. A to je zase, mělo by to být na rozhodování občana, co na referendum, skončení, zkrácení volebního období, ale co když to za dva, tři roky začne jenom fungovat, jo? Proto jsem zmínil v té otázce ty odborníky. Protože u odborníka, řekněme, bez jakýchkoliv invektiv, prostě považuji vás za odborníka na politologii. To znamená, řeknu ano, vy byste mi mohl načetnout nějakou strategii, politickou strategii, třeba pro vnitřní politiku státu a pro zahraniční politiku státu a s tím spojenou ekonomickou část. Ta strategie by ale nebyla, předpokládám, na rok nebo na dva nebo na pět let. Byla by to strategie, která by možná přesahoval délku lidského života, protože jinak to nemá smysl. A vy byste byl za ní zodpovědný. Chacha. Ne, ne, chacha. <laughs> Já se k tomu za chvíli vrátím. Jo? Já navážu na to, co jsem chtěl, co jsem, co jsem nedokončil. V podstatě z toho, co jsem tady zmínil, varianty, které tam jsou, jasně z toho vyplývá, že neexistuje ideální systém respektive namodelovat ideální systém je nad možnostma všech politologů, včetně mě tedy. Protože já nevím, jaká bude budoucnost. Ta budoucnost je vždycky otevřená. S tím, mluvíte. že když se podíváte zase na vývoj, tak ve Francii za 200 let, mám to tady vypsaný, byly Dvě císařství, konzulát, režim komuny, vyšistický režim, pět republik, dneska se hovoří o šesté republice možná, bylo 14 ústav a další dvě, které neměly čas vstoupit v účinnost. Velké Británie od roku 1688 je konstituční monarchie. Co je lepší? Když se podíváte na, na vývoj po roce 1945, Kdy většina dnešních států ve vyspělých zemích se nějak zastabilizovala, část až v 90. letech, kdy padly komunistické režimy. Když se podíváte průřezově na všechny země, tak problémy mají všichni. Nezávisle na tom, jak je nastavený systém. Dobře, ale... To znamená, buď mají problém ekonomické, otázka zadluženosti, nebo problém s, migran, s migrantama, a nebo problém s polarizací, sociální polarizací. No, protože ve všech těch systémech, které jste uvedl, je nějaká dlouhodobá strategie a ta do těch problémů ty systémy samozřejmě táhne hlava-nehlava. A vy to říkáte lidem, které bez. To aniž bych je urážel, ale v podstatě lidé tomu nemůžou ani rozumět, protože se tím profesně nezabývají, nestudují tyto problémy, delegují tu odpovědnost na odborníky nebo na politiky, bohužel, a ti pak řeknou: Ano, pojďte za mnou, já vím, kudy vede cesta, já jsem viděl světlo na konci tunelu. A ten naivní člověk, v dobrém slova smyslu hmm. naivní, důvěřivý, mu dá možnost, aby teda ten systém strategicky někam nasměroval. A pak s hrůzou sleduje, co se děje, a nemůže už vlastně nic dělat. Vy jste o některých řešeních mluvil. Mluvím ale o té odpovědnosti. Protože pokud by v tom novém státě ta odpovědnost byla, řekněme, nastavitelná tak, aby toto sedí prostě nemohlo, to znamená, že se nesmí například lhát při volbách, to je ale dobrý, to je for, to znamená, že by ten dotyčný to, co by řekl, by musel splnit, a pokud by to nemohl splnit, musel by, to jste říkal minule, projít referendem a vyžádat si vlastně souhlas, že může uhnout. Jo? Hmm, ale nesmí pokračovat dál. Nesmí. Měl by správně dát demisi. Prostě řekl by, jsou nové podmínky, tohle v rámci voleb, nezaznělo a tak dále. A tak dále. E, ale to jsou všechno taktické problémy. A mizí tím pádem ten strategický. Protože takhle se nikdy nedobere ten systém nějaký strategický koncepce, která bude opravdu dlouhodobá. A to, co jste popsal o, o systémech, co zažívají vlastně v podstatě od francouzské revoluce, no tak to nemá konec. Tak, tím se dostáváme k té ekonomické dimenzi, o které jsem se tady zmínil zase, jo. <laughs> To znamená, když se na to podívám opět historicky, Aha. tak v rámci, v rámci otrokářství, v rámci, když budeme mluvit o Římu, existovalo království, existovala republika, existovalo císařství. A všechno to byla otázka vlastně majetkových poměrů, které v daném systému byly tedy. Jo? To znamená, když vlastně ten, ten rolník, který byl vojákem v těch legiích, vlastně bojoval už řadu let a nemohl se vrátit k půdě, kterou mezi tím ztratil, tak vlastně republika, republika Litveřej, věc veřejná, začala ztrácet význam, proto vzniká císařství tedy. Jo? To znamená, ta ekonomická dimenze vlastně determinuje který charakter vlastně toho systému, který se prosadí. Když se podíváte na středověk, tak tam máte monarchie, feudalismus. Největším vlastníkem byl panovník, který přerozděloval půdu a vlastně vzniká nějaká hierarchie vazalských vztahů tedy jo, kde každý má nějakou zodpovědnost. Ale tam nad ním byl ten Bůh. To bylo nad dobrý. ním byl Bůh. No, to bylo dobrý zase byla to taková zajímavá strategická instituce, která vlastně přetrvala ty staletí. Že? Akorát, že ani feudály to nezachránilo v buržázných revolucích, přičemž buržázní revoluce jsou spojeny se vznikem nebo s rozvojem parlamentarismu, protože ti vlastníci odmítli poslouchat jednu autoritu, která možná i když měla dobrou vůli, tak vlastně narážela na zájmy šlechty, o kterou se opírala více či méně. No a v buržázních republikách popravili jak francouzského krále, tak anglického krále tedy, jo? A vzniká parlament, to je otázka demokracie, to je otázka republiky, demokracie a voleb. A kdo měl volební právo? No ti bohatí, protože mají tu zodpovědnost. A když se po první světové válce začíná prosazovat všeobecné volební právo, které se týká i žen, tak vlastně to fungovalo efektivně pouze v zemích, které měly nějakou komparativní výhodu, to znamená, tam, byla tam fungující ekonomika, možná díky koloniím v řadě případů, a byli schopni uplatit vlastně vlastní lid k tomu, aby byl spokojený v tom systému. A kde to nešlo, tak tam vznikaly fašistické nebo autoritativní režimy. Tedy, jo? No a když se na to podíváte, jak si, když, možná ještě jednu poznámku, ne, se za odborníka na politické systémy. Úplnýho. Ale když se podíváte na to, kde fungovala demokracie ve smyslu ne demokracie pro určité vrstvy, ale vlastně demokracie skutečně, kde občan je ten, kdo komu je 21 a vlastně nemusí, nemusí ani platit daně, tak to bylo de facto Švýcarsko a Spojené státy. To znamená, to byla otázka těch svobodných rolníků. Jinými uh -huh. slovy, oni chtěli svůj hlas uplatnit, tedy jo. A v ostatních státech, v ostatních zemích to byla otázka těch, kteří měli ten majetek. S tím, že vlastně, když se začalo rozšiřovat to všeobecné volební právo, to znamená, to už to nebyla otázka majetkových cenzů a volební právo získávaly ženy, tak skutečně, aby ten systém byl schopen efektivně fungovat, tak musel, museli tam být zdroje tedy, jo? A ty se získávaly podle mě, v kolonii v řadě případů tedy, jo? Tam je zajímavé, s tím, že otázka té stability pro ty nižší vrstvy byla otázka sociálního státu. A tam je zajímavé, že já jsem se s tím několikrát setkal, když jsem se zeptal kdysi studentu, kdo přišel s myšlenkou sociálního státu, tak odpověď byla, no to museli být socialisti, to museli být komunisti. Sociální stát jako první vytváří Bismarck, Bismarck v Německu a nebo Izraeli ve Velké Británii. A ten rychle skončil, ale... Dobře, ale tam šlo o to vlastně vytvořit stabilní systém, to znamená zainteresovat i nižší vrstvy na, na, to, na, existujícím systému, pak ten systém mohl expandovat a získávat zdroje v těch koloniích tedy, jo? No, Bismarck to, ten záměr stabilizace měl přece z jiného důvodu. Ten potřeboval, aby mohl vlastně stabilizovat říši, protože hrozilo, že, že, vlastně spousta lidí, kteří prošli nejrůznějšíma útrapama, tak se o ně nikdo nestaral a ty, řekněme, sociální nepokoje mohly předůst určitý rámec, který by se jim líbil a tím byl jim zacpal pusu, protože jim řekl, podívejte se, my se o vás postaráme, že stačí, že na to přistoupíte. To jo, ale na to musíte mít ty zdroje, ty si získávali v koloniích. To byla otázka expanze tedy, jo? Ale u Bismarcka přece ta podmínka byla například výškou věku odchodu do důchodu. Ta byla tak vysoká, že se toho důchodu prakticky skoro v úvodzovkách, nemohl nikdo dožít, nebo minimum. A na to ten systém peníze měl. To znamená, byla to od něj geniální hra, strategická, ale nepočítal s tím, že jeho nástupci, a pokračovatelé této sociální politiky e, nebudou mít rozum a nebudou permanentně zvyšovat vlastně věk odchodu do důchodu, a nebudou klást nějaký zásadní překážky ve využívání sociálního systému. Že? A to se zvrhlo potom v to, co žijeme dnes, kde v podstatě ten sociální systém je extrémně drahej, důchod, kolik v našem případě v České republice, jak, jak velký je to náklad z rozpočtu, polovina zhruba nebo kolik, že? Jako jsou to šílené peníze. A m, myslím, že takhle by to Bismarck nikdy nedovolil teda. Nikdy. Tomu nevěřím prostě. To znamená, m, tam byla jiná věc ve hře, strategická. Vnitřní stabilita, ale proč vnitřní stabilita? Vracím se k tomu, otázka vnější expanze. Takže to ale zároveň byla hra na toho občana. To nebyla jen hra, to byly reální, reální jaksi, reálná možnost pro řadu lidí, sociální systém, zdravotnictví a tak dále. Když se jít na expanzi, musíte mít zdraví a vzdělaný vojáky. Jo, takhle. A to, je ten, to jsou ty nižší vrstvy prakticky, že jo? Takže ten sociální systém byl podle mě determinovaný tímhle faktorem, jo? Krom toho, že tedy, když se prosadil sociální stát, tak paralelně zakázali sociální demokracii, že? Aby se to neradikalizovalo, takže to byl ústupek, ale řešíte to skutečně, to expanzi a Promiňte, mi, co to bylo za rok vlastně, kdy on to definoval tímto způsobem? To je druhá polovina 19. století, ale rok... Prostě po roce 1850 někde tam, tak. tam no, no, no. Hmm. Německo, vlastně, a, souvisí to Německo t... a Rakousko, tam byl ohromný ekonomický boom, který pak skončil krizi v 73. Mám pocit. Přeinvestování a krize, to ono to šlo z Rakouska, a, z Vídně, že a, a souvisí to s takovou romantickou epochou národních států? Nějak přímo, nepřímo? Tak v druhé polovině 19. století s rozpadem monarchie vznikají národní státy. No ale jestli to souviselo právě ten Bismarckův, vlastně výmysl? <laughs> Já myslím, že tady přímo vazba není. Jo? Že tam se jednalo o stabilitu systému jako celku bez ohledu na jednotlivé národy, národy etnika, který žili na určitém území, že se to týkalo prakticky všech. Že jo? Takže k tomu, aby vlastně demokracie fungovala, tak jste museli mít sociální stát. A druhým faktorem, který byl ve hře, byla otázka postupného získání monopolu na média, abyste to ukočírovali tedy. Jo? To zná to, co jste říkal, Narisovat to v růžových barvách, aby tomu lidi věřili. Tedy, jo? Zdravíme naše diváky, ano, děkujeme. <laughs> S tím, že tohle všechno vlastně začíná kolabovat v podmínkách globalizace, proč? Protože globalizace, já už jsem se o tom někdy zmiňoval, je otázka volného pohybu kapitálu, volného pohybu pracovní síly a problém udržování sociálních systémů je otázka zdanění zdanění kapitálu. Takže když volíte pravici, otázka liberální pravice, že jo, tak ty byly za nižší zdanění kapitálu. To znamená, když je nižší zdanění kapitálu, nemáte na udržování sociálního státu. Když volíte levici, tak ta je za vyšší zdanění a když v podmínkách globalizace zdaníte kapitál, co udělá kapitál, odejte, nemáte koho zdaňovat. S tím, že já jsem někdy v 98 jsem byl na stáži ve Spojených státech a v Mladé frontě tenkrát vyšel článek o takzvaném příštění, to je příštění. Tam se konstatovalo, a to je model tečeroskoreganovské reganovské ekonomiky, nebo klauzovské ekonomiky u nás, tam se konstatovalo, že když se sníží daně, takže je fakt, že na tom nejvíce vydělají ti bohatí, když se sníží o stejný procento, tak čím větší máte příjem, tím větší zisk z toho máte při snížení daní. Ale konstatovalo se, že vlastně to bohatství nakonec dopríští těm nižším vrstvám. Byť není na sociální stát, ale to bohatství dopríští přes to snížení daní. Proč? Protože ti bohatí nemohou všechno projít, musí to investovat, budou to investovat do nových technologií. Nové technologie znamená nové pracovní příležitosti, Prosperitu, to znamená, že dojde ke zvýšení příjmů těch nižších vrstev, že už to nebude přes sociální dávky od státu, ale bude to přes navýšení jejich příjmů z každodenní práce. Tedy, jo? S tím, že ono to bohatství se nějak zaseklo. No a to příštění možná taky, protože se objevily i konspirační teorie, říkám to doufám politicky dostatečně korektně a jasně, které říkají, že bohatí tohoto světa mají pocit, že těch chudých je tady opravdu hodně a že by se s tím mělo něco udělat. No, takže asi tak, no, chápu, rozumím. Nicméně ta odpovědnost, řekněme, Pojďme to nazvat strategickým... Jestli tam můžu ještě jednu větu, jo? jo v, čem, v čem tam byl problém? V podstatě není vůbec za, žádná zaruka, když bohatým snížíte dáně, že budou investovat u vás. No, protože tam není odpovědnost. Ne, globalizace je otázka volného pohybu kapitálu. Prostě nemůžete omezovat. A jsou to v řadě případů nadnárodní společnosti, takže přece nemůžete, nemůžete, omezit nějakým způsobem v podmínkách liberální, liberální, ekonomiky nebo současné ekonomiky. A pak otázka, když, je někdy, když jsou někde vytvořeny pracovní příležitosti, tak, tak, tam přijdou migranti a ty snížejí cenu práce tedy, jo? No tak, um... Takže to boha si tam nedoplyne těm nižším vrstvám. A pak je otázka, máte volit pravici nebo levici, když jste soupe, patříte k nižším vrstvám, no vám to vydá stejno, jo? A pak můžete hledat nějakou autoritu, která to za vás bude řešit. Tak to je to akt zoufalství. To je akt zoufalství. Proto ta otázka nového státu, a proto pořád zas a znova dokola uh, kladu tu otázku o odpovědnosti té odpovědné osoby. Uh, jak by to mělo být definováno, aby tu strategii mohl, pokud by to byl jedinec, i skupina, protože i od, skupina může být odpovědná a může vést strategii. Neměla by být asi moc stará, aby se dožili něče, nějakého výsledku. No, jak toho dosáhnout? Kombinací teda těch vámi vyjmenovaných prvků, ať je to přímá demokracie, no, ale vlastně se to nedovedu vůbec představit reálně. <laughs> Protože je to všechno zneužitelné, všechno. všechno. Mimo než jiné než právě než přes než tu než zmíněnou to je úplně nejprimitivnější. Nástroj na formování ovlivňování voličů, mimo jiné, kteří pak ze zoufalství někomu hodí hlas a pak se nestačí divit. Prostě, no. Z mého pohledu tím základem, jak už jsem to zmiňoval, je ta ekonomická dimenze. To znamená, aby tak malý stát jako Česká republika mohl efektivně fungovat, tak musí mít vlastní zdroje. To znamená, pak by tady logicky musel být nějaký státní sektor, který neuteče. No, lidské zdroje lidské zdroje. Stát by měl kontrolovat část ekonomiky, jo? aby vlastně ty zisky z jeho fungování zůstávaly tady a neodcházely. Zrovna tento týden jsem čet, že vlastně ty dividendy odcházejí ve větší míře do zahraničí, než aby tady zůstávaly. To švihlíkové téma oblíbené, že pokud by se zdanil zahraniční kapitál, který tady podniká ve velkém a nemohl by daňově optimalizovat zahraničí tím, že tady si všechno vlastně pronajímá a potom si to u sebe doma při zdanění napočítává jako náklady a o to snižuje ten daňový základ, tak samozřejmě by se tady objevilo pár set miliard. Prají docela hodně podle Švihlíkové, takže asi... To jo, ale tohle můžete podle mě ho řešit pouze v rámci větších celků. To nemůže malá, malý stát jako Česká republika prosadit. Zná zdanění nadnárodních korporací, jo? Co by na to řekl Jan Žižka? No, když vezmu ten poslední film Jana Žižky, jo, tak to jako... jsem nemyslel, teda jasně, jasně. jasně. No, tak to je humor. Dobře, takže to za nás vyřeší Bavoři, nebo Sověti, nebo, nebo Polsko to za nás vyřeší. Kdo to za nás? My to evidentně nebudeme, teda. My můžeme prosazovat a prosazovat určitý záměry a přidávat se k, něko, k někomu nebo hledat spojence pro jejich prosazení. No, ale my se přidáváme dost nešťastně. Naposled se přidávala část naší vlády teďka k tomu, co se děje v Palestině, respektive Izraeli a důsledky jsou už v podobě například odmítnutí nějaké uh, schůzky na vládní úrovni, kde to bylo v Nigeru nebo kde. Dobře, ale přece pro nás v duchu politiky Václava Havla jsou důležitější hodnoty než ekonomické zájmy. No dobře, ale to už jsme mimo domeček, protože cílem je strategie, nikoliv prostě ideologie nebo nějaký taktický momentální krok, který můžeme obdivovat, ale vlastně ze hlediska strategického je to katastrofa v podstatě. Ještě jedno takové vítězství a <laughs> budu zničen, že jo? <laughs> jak řekl Pirhos. <laughs> to, co... Tam je otázka, jestli politika je více o zájmech nebo více o hodnotách, respektive do jaké míry ty hodnoty by měly skutečně odpovídat ekonomickým zájmům. A u nás se to od, odděluje, což je asi husická tradice, mám <laughs> bavu. O, o tom jsem se už dozvěděl. Ale ta odpovědnost je tam stejně pořád jenom jedna. Odpovědnost podnikatele, jak mi bylo vysvětleno svého času Ondřejem Chládkem z Entérie. Který se zabýval strategiemi firmy a zastával názor, že stát by měl být řízen jako firma, pominu teďka jako názory jiné, tak říká, že samozřejmě odpovědnost člověka, který takto podniká, je samozřejmě hlavně vůči těm zaměstnancům, zaměstnancům zaměstnanců, protože jsou to velké sociální skupiny, řádově až nakonec třeba i desítky tisíc lidí. A pokud takto odpovědně by dotyčný měl teda podnikat, to, tak samozřejmě pouze dlouhodobě, to znamená strategicky v řádu desítek let minimálně. Takže si nemůže dovolit vlastně dělat takzvaný scalping nebo nějaké jiné metody investičního bankovnictví, které probíhají v milisekundách a podobně, což je samozřejmě problém naší doby. A o této odpovědnosti mluvím. A proč ji může mít podnikatel a řada podnikatelů ji má tuhle tu odpovědnost? Protože v tom mají vlastní prachy, že jo? mají v tom vlastní majetek vlastní pověst prostě a dělají to tak. A proč to nelze vlastně očekávat u politické reprezentace, ani u prezidenta, ani u nejvyššího ústavního nějakého činitele, typu Senátu, nebo ústavního soudu nebo státního zastupitelství. Já se tam nemůžu dočkat toho, že bych tam tu odpovědnost viděl. Opravdu reálně viděl. Jak je to možné? Tak jak jsem se zmínil, odpovědnost politiků je daná délkou volebního období a jejich programem, který byl v rámci demokracie prostě potvrzen hlasováním. To je ta zodpovědnost. Demokracie není o těch politicích, to je o nás primárně. Jo? Koho si vybereme? A vzhledem k tomu, že lidé mají tu úroveň vzdělanosti, jakou mají, tak se nechávají často obalamutit některými politiky, anebo nevždycky chápou, že i politik se může mýlit v tom, co hájí. To je otázka ideologií, jednotlivých ideologií, hodnot, které, oni reprezentují a pak těch politiků, který věří té nebo jiné ideologii. Svět je prostě takový. Svět nezměníme jo? v tomto po, směru. Po, Pojďme ho změnit. Bylo by to hezký. To znamená, ta změna je možná pouze postupně. S tím, že, s tím, že to, co bychom mohli u nás udělat, je otázka, řekněme, redukce některých prvků systému. To znamená kompromis se, nějaký v podstatě dílčí změny, jo, abychom ušetřili otázka třeba, jestli potřebujeme dvě komory parlamentu. Ve Švédsku se jedné komory vzdali, byť to bylo kritizováno, žádná újma podle mě tam není, jo. Ve Švýcarsku historicky nebyla, tam byla kolektivní hlava státu, pak si na rok nanominovali prezidenta vlastně z vlády, že to tam kočuje. Mají tam sedm ministrů a taky žijí tedy, jo. 200 hlaví uh, parlament je možná na 10 desetimilionovou republiku taky docela slušný house numero. Tam ještě. by se dalo v řadě případů ušetřit. A jestli máme že... příliš mnoho ministerstv tak, a tak dále. Tak, přesně tak, jo. U nás se řeší často problém, takže se vytvoří nová instituce. Dobře, ale pak dojde ke akumulaci moci u menší skupiny lidí. A pak to musíte kontrolovat ze zdola. To je otázka těch referend, jak je to ve Švýcarsku tedy, jo. No ale kdo ty referenda prosadí? No, to je otázka přijetí zákona o referendu, a to je zase otázka pochopení situace ze strany lidí, že na to budou tlačit. Tedy, jo? Ale většina lidí to bere jako ztrátu času. Jo? To je otázka i historického Švýcarsku, že to prostě se vytvářelo 150 let, tenhle systém. No? Takže řešení není v podstatě? Není rychlé řešení, není zkratkovitý řešení. A řešení v rámci České republiky je podmíněno situací v Evropě a ve světě. My jsme příliš mali na to, abychom udávali tón. Husické hnutí byla asi poslední fáze, kdy jsme se to pokusili. Mm -hmm. Pak možná v 68. že jo? to všechno bylo zastaveno někým jiným tedy. A tak to bylo spíš evropský problém, jako obecně řekněme, že se řešili taky na západě hnědé košile a podobné jiné věci a kostlivci ve skříni a nová generace si s tím moc nevěděla rady a tak dále a tak dále. Ale víte co? Ten, Problém s novým státem je v podstatě definován velmi jednoduše. Lidé se chtějí mít dobře, chtějí mít jistotu nějakou, chtějí mít perspektivu, nechtějí být nemocní, chtějí se najíst, chtějí dělat práci, která je baví, chtějí dělat za podmínek, které nebudou ponižující, pokud možno, a chtěli by získat i nějakou dobrotu, nějaký majeteček malý aspoň, aby prostě si to taky užili trošku, třeba by dali i něco dětem. Systémy, které teďka jste popisoval, tak který z nich, řekněme, toho dosahuje z strategického hlediska dlouhodobě, stabilně, bez problémů, bez toho, aniž by byl cizopasný? Protože jste zmínil. No, Žádný. Tak, tak, jsme u jádra problému, no. Dobře, ale teď je otázka, do jaké míry. Já jsem se tady zmínil o trokářství, feudalismu, kapitalismu. Otázka, do jaké míry vlastně systém, který je založen na zisku, může být ještě funkční v dané situaci, protože i na západě existuje řada teoretiků, kteří dneska hovoří o tom, že cílem by měl být nakonec člověk a ne ten zisk tedy. Jo? Takže humanismus v čistokrevné podobě nějaké, František z Asisy. No, nevím, jestli v čistokrevné podobě, ale otázka, je to otázka skutečně kontrolovat ekonomiku tak, aby sloužila společnosti a ne jen úzké skupině. To je to, co říká Aristoteles. Jo, Buď... Jo, jasně. Správ, správný nebo nesprávný systém, jo? Ale zkráceně prostě, aby ekonomika sloužila a ne, aby bylo slouženo ekonomice, tak. to znamená tomu zlatému telátku. Tak, tak. No dobře, no ale v tom případě jste vlastně, vy jste ateista, jste se k tomu hrdě hlásil a to už jste vlastně na úrovni náboženství, protože to je ta stará doktrína, která apeluje na morálku a etiku jednotlivce. To ne, to je otázka technologického vývoje, protože technologie vlastně vytvářejí produkt, který je možný jaksi spotřebovat, a dneska se přechází k automatizovaným nebo polautomatizovaným automatizovaným provozům, kde se ta výroba zlevňuje tedy, jo. Mm -hmm. Jde otázka, akorát to spravedlivě začít rozdělovat. S tím, že tím tou hranicí je eh, jaksi počet obyvatel země, ale i tady dochází k určité stabilizaci tedy, jo. S tím, že někteří tvrdí, že nás je stejně moc tedy ještě, jo. No, ale dneska se prosazuje model malý rodiny tedy. No dobře, ale pokud se budeme bavit o této problematice globálně, tak zjistíme, že nějaká situace je třeba tady v Evropě, když se podívám na Globus, na mapu, můžu ho přinést odvedle, tak zjistíme, že Evropa je opravdu nesmírně malinký území, pár státečků, že je nás tady zhruba půl miliardy, pak něco málo je samozřejmě v Americe, něco je v Rusku, no a ten zbytek okolo, to, to je ta většina lidí na planetě, a oni je by ta třeba... Džungle. My jsme tam přehledali za ta džungle. <laughs> Takže, takže, Tam taky klesá porodnost, ale prakticky v Africe i fázi. Takže je varianta, že se to během nějakých 10, 20 let, 30 zastabilizuje. Jo, přirozeně. Přirozeně. takže nás nečeká srdce temnoty. Někteří tvrdí, že ne, no. jo, Ale zatím jsme strašení čekáním na barbary. Dobře, pokusím se to uzavřít. Já jsem se na začátku ptal, když to se pokusím připomenout, vezmu si do ruky papír, kde to mám napsané. Ptal jsem se na vnitřní mocenské uspořádání nového státu, jaký má mít charakter. E, to jste v podstatě popsal, nicméně vy byste navrhl teď nějakou konkrétní, řekněme, tezi, která by byla, řekněme, v nějakém výhledu 10, 20, 30 let naplnitelná, realizovatelná, bez toho, aniž by to rozhodovali Němci nebo Rakušané nebo Poláci, že jsme si to rozhodovali my tady? No tak vzhledem k tomu, že nás je 10 milionů a jsme ekonomicky závislí na Německu a na dalších zemích, tak tady hovořit o nějaké velké politické nezávislosti se nedá. Ale to, co bychom mohli udělat, je otázka podporovat informační demokracii. To znamená otevřenou diskuzi o problémech nakonec. A to je nebezpečná. No, ale to je to řešení. A to ti lidé, kteří jsou u moci, to velmi dobře, hlavně z médií, nikdy nedovolí. Nikdy. To se postaví na barikády a budou střílet. No, tak chcete nový stát, nebo nechcete nový stát? No, já bych chtěl, aby se to změnilo k lepšímu a ten nový stát je jakási ideál. Sám jste to hmm. tak ostatně řekl. Když byste tu vaši odpověď, řekněme, rozvedl, tak byste směřoval k tomu, že byste usiloval jakousi spravedlnost v podstatě. A co si pod tím mám představit? No minimálně to, že z toho balíku bohatství, že na tom balíku bohatci budou mít podíl všichni. A pokud dojde ke zhoršení, tak se to bude týkat taky všech jen, nejen některých. A v tom je ta sociální spravedlnost, si myslím. Jo? A ten systém se bude rozvíjet tak, aby uspokojoval postupně rostoucí požadavky ne některých na úkor někoho, ale všech. Možná v menších objemech, ale v tom je ta sociální spravedlnost i pro ty nižší vrstvy, pro ty potenciálně nespokojené, kteří by mohli ten systém zvrátit. Tedy, jo? Ale vy byste musel nejprve vzdělat ty lidi. Protože to je otázka, toho... dobře, ale to je otázka, zase když se k tomu vrátím, informační demokracie, to se týká i vzdělávání tedy, že to vzdělávání, ta informace je dneska, jak si prochází sítem ideologie, jedna ideologie nebo dvou ideologií a ta svoboda diskuze tady je limitovaná tedy, dokonce něco se zakazuje. S tím, že tam je bohužel jeden problém, že čím širší pole, informační pole je, tím větší prostor pro, pseudoteorie a pseudoinformace se objevují a lidi se to chytají tedy, jo? A to je otázka vzdělávání postupného. No, a zázrak se tady čekat nedá. Ostatně při jakémkoliv jiném vzdělávání. <laughs> no. tak pro tentokrát děkuji, pane.